Ahoj, opět se vám hlásí doktor se dalším videem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za trpaslíky. Dlouhá pauza byla od posledních trpaslíků, ale vracíme se k těmhle našim malým statečným bojovníkům, kteří jsou v obležení hord chaosu. No, v obležení. My spíš obléháme hordy chaosu. Tady zbývají dvě armády, co tak koukám. To je taková rekapitulace teda, co všechno tady je, protože jsem to opravdu od té doby, od posledního dílu neviděl, takže čeká nás kolo. A jsem to schválně nechal, protože dost věcí se tady může stát. Tahle ta armáda, téhle armádě tady čelí tři naše armády, které ale bojovaly a nejsou úplně v nějakým super stavu, ve kterém by případně mohli pokračovat. Ty obléháš a my máme všechno postaveno, což znamená, že bychom mohli začít útočit, ale jak to tady vypadá ta mapa? Já si říkám, že my nikam jako nespěcháme tady upřímně, jo? Takže jako mimochodem, proč zbytečně přicházet o jednotky, když to můžeme udělat chytře, taky pro změnu. A necháme to takhle. S tím, že dvě brány se hodí, mají dvě brány a hodí se i věže, protože mají velký zdi. A necháme to takhle. Budeme obléhat. Pět kol zbývá. Armáda nikde žádná. Posádka sídla taková, jaká je. A já to radši vyřeším, řekněme, automaticky v rámci toho, že budou oslabení. A než abych přicházel zbytečně o armády, protože tady toho dobývání bude ještě hodně a tím se budeme akorát zdržovat. Takže to musíme udělat tak, abychom v momentě, kdy to nepotřebujeme, nemuseli zbytečně bojovat. Já myslím, že my máme všechno vyčerpáno i pohyby. Ono si se ukazuje, že můžeme dát kolo, ale občas se někde skrývá něco. No to je jedna věc. Druhá věc, když se podíváme tady nahoru. Za našema, za Grombrindalem a jak se jmenuje ten druhý Jouda, Thorgrimem, tak ti jsou tady připraveni čelit hrozbě zatím největší. A tou je, ne, tenhle ne, tou je Archon. Archon navždy vyvolený, který je součástí tady úkolů, cíly, krátkodobé kampaní. My ho musíme zranit. Tohle asi nikdy jako nezabijeme, ono není asi možný ho ani zabít, jakožto nějakého vyvoleného chaosu. Ale můžeme ho zranit, tím pádem se splní tohle. Pak musíme tyhle dvě frakce ještě donutit se stáhnout, což bude trošku problém, že jsou rozlezlí teďka docela dost. 8 to už máme, já jsem měl furt pocit, že musím všechny, ale jenom 8 z nich stačí. A potřebujeme Karak Ziflin ještě a Černokamenný post, kteří tady trpajzlici by mohli se k nám přidat. Já teď nevím úplně, jestli jsem naposledy konfederoval s někým, anebo hele, vojenské spojenectví, jasně. Sure. Počkej, ale to stačí, ne, vojenské spojenectví. To stačí, my nemusíme konfederovat. To je vojenské spojenectví. Ale pedlajs. Jedno je vojenské spojenectví a jedno je konfederace. A jo, vazalství. To máme. Co nemáme? Mlžnou horu. Ta se nám tady skovává. Jo, vidíte to? Hele, mám tady pro tebe práci. Kdo seš? Kde seš? Tady seš. Vikram Kamenovous. Doufám, že to nepatří nějakým Skavenům tady. Budeme verbovat. Záštiplný vrch je součástí Karak Azulu, takže my můžeme se v klidu vydat. No, v klidu úplně asi ne, ale můžeme se vydat sem na jich podívat za našimi bratry v záštiplném vrchu. A pak se mrknout do Mlžný hory, jestli tam není nějaká krysa. A zabrat to pro nás. Výborně. Takže další kolo. A to bude zase trvat ne skutečně dlouho, než Wolfram Bokha. Dobrý jméno. Než zase se dostaneme na konec. Tak uvidíme. Thorgrim. Thorgrimovi se nezdařilo přepadení. Jo, počkej, to je Thorgrim. To Grombrindal, to je nahoře. Ona kolem nás prošla smečka a
trošku narazili chlapci, my jsme byli, už si to tak jako dokážu představit, takový tábořiště, jo, v noci, no, když je den, ale budíš. Stany rozbitý a ohně zapálený a rozdělaný a vaří si tam nějaké jídlo, trpajzlici a teďka najednou z lesu vyleze v smečkách bestý a zmateně se koukají kolem a vidí jenom trpaslíky. No, trpaslíci popadnou sekery a zmasakrou smečku bestý. Jop. Tak, máme tady ještě několik frakcí chaosu zbývá nakonec a nějaký severani. Nějaká ta Norska. A nějaký zbouřenci. Mengilovi stavovači lidí. Zranili nám hrdinu. Tady, Skaven, Parchant jeden. Morový pán dokonán, OK. Přepadení bylo odhaleno, to byly ty bestie. OK, odhalený pokus o přepadení, jasný, zničený frakce, jasný. Máme důvod k zášti. Koho? Tohodle. Ale nám někdo vystoupil na souš tady. Že nám tu někdo vystoupil na souš. On má ty dva kanony, to je docela nemilé. Jsou fakt hnusný ty kanony. Činnost, no to víme. Neúspěch. Kdo, kde, jak, proč? Aha. Zrada. Nájezd, kde? Jo, počkej. No to ne, kamaráde. Ty mi tady nebudeš dělat nájezdy. Kde? To je tenhle, jasný. A to je všechno zhruba asi tak. Takže my se podíváme semhle na tyhle ty. Thick Skullson. No, to je ten problém. Já tady totiž nemám žádný verbovací budovy. To je totiž strašný problém. Zde, mimochodem. Takže... A ještě tři kola verbujeme. To je další problém. Dost možná jim to zruším. Nebo nezruším. Ale proházíme si tady armády trošku. To znamená... Kazrana necháme tam, kde je. A Thik společně s Gomrundem by vyrazili proti Ludredovi. Oni tam nedojdou, ale mohli by se tady usídlit za touhle pyramidou. Či co to je. Takže, můj milý Kazrane, budeš nám muset půjčit nějaké své jednotky. A my si vezmeme, určitě si vyměníme tohle. A ty nemáš žádného hrdinu. No fakt, že ne? No dobrá. To je jeden za jednoho. Přemýšlím, jestli spojovat. A co si ještě vezmeme? Kolik máš střelců? Tři kušníky. Jedny hromovládní. Ono by to chtělo kušníka ještě nějakýho. Katapulty 2, 1 gyrokoptéra, to je fajn. Takže takhle, měl bys mít 20. Výborně. S tím, že ty máš nějaký lamače, ty nemáš žádný lamače. Já zase se nechci zbavovat, jo, jakože to spojím, vznikne z toho jeden a ještě prťavý regiment. Tak. Zde bychom mohli využít, střelců máme Habakuk, takže nějaké ty pěšáky. To je 20, ale přemýšlím, jestli tam nedám katapult a kanón nebo něco. Počkej, jak 18, cože? To jsme se přepočítali. Jo, on už nemá pohyb. Jak to, že nemá pohyb? Shite. Tím pádem ale dostaneš ještě jeden kanón. A dostaneš...
To je taková zraněná armáda, tohle strašně. Přemýšlím, co. Horníky s náložem, ano, bys mohl dostat. Jo, ono to, ono to ukazuje aktuální i s tímhle. Já myslím, že to ukazuje jako to, co máme, plus ještě musím připočítat. Ono to je chytrý. Já jsem blbej. No, počkej, ale já se s tebou úplně nechci jako pohybovat. Jo, on nedojde až semhle, což je fajn. Takže zatím přepneme na pochodovej. Jo, my musíme sem. On jim to bere takhle pohyb, tím. To jim bralo vždycky pohyb, mi přijde, že ne. A Thorgrima, je Thorgrima, vidíš to. Válečníky, horníky, ale těch už tolik nemáme, kladiva. Tohle z to dlouhou sí. Dobře. A Logan Železňák. Logan Železňák by mohl mít zášti předků úplně asi jako ne, ale mohl by mít smrtící útok. To by bylo tak jako pro něj ideální. Tak, teď je ovšem otázka, co budeme dělat tady s Archaonem. A hlavně kam zmizela ta druhá armáda, protože to je docela jako nebezpečný. To je jedna věc. A druhá věc je ještě, co budeme dělat tady s bestiema. To jsou jenom ungoři asi. To by mohl zvládnout Kargún. Že? Jaký mají pohyb? Do Essenu se dostanou. Takže ty se aspoň přesídlíš do Essenu. Tak, výborně. Co s tebou? S tebou bychom mohli verbovat něco málo. Si tak říkám. Jedna, dva lamače. Jedna, dva lamače a na to víc už nemáme peníze. To je hezký. A jo. Tady už žádný armády nemám, co? Tady mám armádu. Jak to, že tady mám armádu? Kde se tady vzala? Belegar. Jo, počkejte, o těch novejch. Jo, jo, tak jsme se spojili. On by mohl lehce ty bestie nahnat. Výborně. Tak, a tyjadadý, tyjadadá. Vás hodíme normálně do přepadu. K Prágu ne, tam je. Tady vás normálně hodíme do přepadu. Protože se mi moc nikam nechce. Tak. Zde. Ne Kislev. Lejouda. Soren si dovolil nás útočit. Já, my nemáme peníze. Fuck. To se mi nelíbí, ale to znamená, že zrušíme jedny ty lamače. To by mohlo být dobrý. Kritický úspěch. To bylo kriticky dobré, dáme mu nesmrtelnost. By náhodou kriticky neumřel někdy. A vysoký úzly se tady nějak začaly zhromažďovat. To je nemilé. Tohle joudu potřebuji už dlouho zabít. A on je docela silnej. Na toho budu potřebovat víc než na princátko tady. Víc než jednu armádu podřadnou ještě ke všemu. Lun Železovous není úplně. Takže kam s tebou, Lune? Do pekelné jámy s tebou. Ty nám tady pozbíráš poklady, vidíš to? Cože to bylo? Námořní oblast zájmu, připlapěna. Plé plachty si tvá hlídka povšimla, čeho se vyvodě na zádi, co by tě mohlo zajímat. Pluli jste však příliš rychle, než aby se dalo zjistit. Než se vrátíš, se to si blíže, přepni do výchozího postoje. To si dělej srandu.
say so, Pimlet. I'm going. What? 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 Setting off. It's as good as done. Tak nic. Jo, oni to změnili s tím novým DLCčkem, který teda má co dočinění s námořníma plavbama. To určitě celý pozměnili. Barundine, kam jsem já s tebou šel? Víš to? Nepamatuješ si to? Když si to pamatoval aspoň někdo z nás? Pojďme na Kemry. S oběma armádama. Nebo Agrul Migdal. Pojďme sem. Tak. Larx. Ty máš útok na jednotky armádu, to je výborný. Zatím budeš sledovat tohle. Kargun Plešoun by mohl sejmout tohle Skavena. Nádhera, Kargune. Plešoune. A není podzemní rychlejší. O. Drobátko. Tím pádem to je vše pro tohle kolo. Ještě se podíváme na Ziflin. Já mám také pocit, že jsem konfederoval předtím, že ještě furt mám ten cooldown vlastně na ty konfederace, takže to tam ani není zobrazeno. A nevidím to. Samozřejmě na Barundina jsme zapomněli, Barundin se může hejbat. Kam jsem s ním měl, pro boha? Jo, možná se vyléčit, on je lehce zraněný. Dobrá. Říže si tady si tady postará o pokřivený měsíc. Jeho zbytky. A je super. Taky konečně, že by něco mohli dělat. By bylo fajn. A heleme se, šlechtic Mazda Mundi po mně chce, abychom se přidali do války proti... kultu rozkoši. Hele, to mě asi koupé. Nevadí. Kult rozkoši s námi není, myslím, že v nějakém výrazném spojenectví nebo vůbec v nějakém spojenectví, spíš jsme... No jasně, no, máme blbé vztahy, takže... No teď už určitě mít budeme teda. A Kvík chce určitě uzavřít zase mír, že? Kvíku, no to víš, jo. Nemyslím si. Kryso jedna. Vikram. Jo. U Vikrama. Hele, já to vyřeším. Vyřeším to automaticky. Dneska se nebudeme moc zdržovat s bitvama. Ono to vypadá, že máme docela to... převahu. Překvapivě, protože si myslím, že by nás měli dát. A já se obávám, že kdybychom to... bojovali, tak to prohráme určitě. Jako 19kovýho kvíka nedáme s trojkovým Vikramem, teda fakt ne. Je to pro jistotu to savenu, kdyby náhodou to byl velký. No jako je to, no. Tak jsem to čekal, že by to dopadlo. To mě právě zmátlo, jako že bychom to mohli vyhrát, to jsme podle mě vyhrát ani jako úplně nemohli. Proti ještě tady tři regimenty bouřlivý havěti mimochodem. Noční běžci. Dva regimenty, to je v pohodě. Ale Kvík 19. Ten nám to... Nebudeme řešit, jdeme dál. Bohužel, stalo se. Přišli jsme o armádu. Je to nemilé. Budeme muset nahradit. V té oblasti. Znova to bojovat nebudeme. Nebo načítat a bojovat a nebo něco takového. Zas tak jako úplně potom netoužím to nějak napravit. Pokusit se o to.
Možná třeba, že by tam byla šance jako vítězit, ale... Je škoda, že jsem teda zvolil podzemní chodbu, protože bychom mohli aspoň ustoupit jinak. No, nevadí. Trošku... Dohoda o neutočení s Mengilem, Menhidem. Proč ne, hele? Protože vedete válku jenom s loutkama chaosu a to mě vyhovuje. S nikým jiným válku nevedete, takže v pořádku. A Bretony a Carcassonne mají... příslovači chaosu byly zničení. Fimbur. Furt na toho Fimbura tady. Všechny ty vaše agenty zabiju. Jasně, technologie, super, lunová vlastnost, rychlost výzkumu, ten mi tady furt dělá nájezd parchant, nájezd vlašíku, už se přiblížil. Dobrá, půjdeme prve sem. Vždycky kam půjdeme prve? Kam půjdeme prve, co kde budeme dělat? Prve uděláme what? 18-kovej a my máme 20-kovýho úplně vymaxenýho a on má jenom 18% šanci? 15, teda pat... Počkej, tam bylo 18, nebylo tam 18? Se to s každým kliknutím snižuje, ne? Dobrá, tak se lehce jako stáhneme asi. Jo, tady má druhou armádu. Grumbrindle! My jsme v dosahu. Jsou... Oni nejsou v dosahu. Oh, shit. Si asi necháme vyčkat. Si necháme ještě na... Dneska to kolik máme. Ej, dneska to dělat nebudeme. To by se sem úplně nevlezlo, ale... Jo, příště, to bude zajímavé. Hlavně nesmím odkliknout kolo teďka. Lune, co ty máš za armádu? Dlouhovousí, kladiva, kušníci. Máš vůbec kušníky? Hraničáře. Trpasličí válečníky, horníky. Nemáš vůbec nic z tohohle. To je... Blbé. Jo, pekelný jámě můžeme něco. No, nastavení se asi teďka vykašleme. Půjdeme sem. On se přiblížil jen tak, jako aby nebyl v dosahu tohle. Co má za armádu? To bude automatika. Jasně. Ano. Výborně. To by bylo hezký si zabojovat, protože by to byl solidní masakr, ale stejně tak by to byla solidní ztráta času. Bohužel. To přežije, to nemá cenu úplně spojovat ty regimenty. Jo, výborně. OK. Kamaráde můj. Ohle musíme. A Cargoon Grimbow, ty máš co? Ty jsi 19, ty za chvilku budeš nesmrtelný, ale... Tak, a vrať se zpátky, prosím tě, ať se hezky rychleji vyléčíš. Tady můžeme něco zajímavého, no tohle je zajímavý, to mě zajímá, 9500, to je zajímavě taky drahý. Ale... Jo, a já to nechci rušit, ten příkaz. Chci si ho nechat, abych, když na něj náhodou zapomenu. Nebo respektive, když to ukončím, tak abych příště věděl. Pojď sem. Ne, jediný, co mě vadí, je, že tam půjdu s celou armádou, no. Skejveni odhalení. Skejveni byli odhalení. Ná. Proč je tak vyrovnaný? Protože nemáme moc... Nemáme moc dobrou armádu. Clan Mors. To jsem přesně věděl. Podle mě budou, samozřejmě, že budou i tady. Jo. To se teďka ukázalo býti
jako více než pravděpodobné. Kazador. No vidíš to, 13-kovej. Naverbujeme hned. A dlouhovou si tu nemáme. Proč tu nemáme dlouhovou se? Pojďme verbovat aspoň takhle. Co s tebou teda, kamaráde? Co ten Numas? Ale pojď to prozkoumat všechno tady. Ty jsi 27 a tenhle ten Yoda je 17. Co kdyby ses na něj podíval? Já jsem ho možná chtěl sem, aby ty sídla, co? Tok na jednotky. Ale on nemůže, když je to oblíhaný, takže to je v pohodě. Tenhle to je docela štve, tenhle parchant. Ale on je nic moc, takže myslím, že ani posádkám. Když Martek nemá zase tak silnou posádku, jako Martek není úplně z těch nejsilnějších našich držav. A tohle joudu tady bych chtěl rád se zbavit. 40%, zkusíme. Neúspěch, škoda, nevadí. Třeba příště. Tak, ale teďka nás tady čeká kamarád jménem Ludred. No a Ludred, taková Ludra. Hele, já za ním nepůjdu, já bych mohl, ale problém je, že on tam, hele, on tam dojde. No tak za ním jdeme. No jo, ale tohle kolo už se sem nevleze, to už bude moc, tenhle díl, to už bude moc dlouhá epizoda. To už, já to nechci mít takhle dlouhý, bohužel to nejde. Nejde to dlouhé, já nechci to řešit asi ani automaticky, to budeme muset zabojovat tohle. On není zas tak slabý. Automatika by byla docela nevýhodná pro nás. Hele, čekají nás příště, nás čekají dvě bitvy. Berme to tak. Že příště teda... to je nová ikona, nebo to je? Člověk pár... nějakou dobu nehraje. Čekají nás... dvě bitvy příště. Velké, důležité. A... by mohlo stačit tobě to je všechno 6 kol, to se mi úplně nechce. 4 kola na gyrokoptéru, tady nemůžu gyrokoptéru, no nemůžu. V pořádku. Tak, tady je to všechno v klidu. Co ty, kamaráde? Ty si můžeš hejbat. Belegar, on je docela silný, ten kamarád, tenhle ten. Já myslím, že ho pošleme na sever. Stejně tak jako tebe. A bude velice a více než nápomocný našim králům. Bílému trpaslíkovi a Thorgrimovi. Zde. Problém je, že oni nepůjdou na nás. To je ten problém. Možná bychom toho mohli využít, že by zautočili na nějaký tyhle ty kyslevany. A oslabili by se trošku. Protože když je přepadneme, tak to bude dobrý. Teď, jako, na druhou stranu já přemýšlím, že máme skvělou příležitost na něj zautočit prostě. No. Máme skvělou příležitost na něj zautočit. Nep je sám a nebude mít u sebe tuhle druhou armádu. To by bylo velice dobré, ale... Zároveň to bude docela nebezpečné. No, hele, se to si necháme do příště. Dneska takový leholince kratší. Já to nechci úplně natáhovat na těch 40 minut epizody. Necháme to kolem těch 30 něco. Ale příště tam napereme dvě bitvy. No, uvidíme, jak budou dlouhý. Oni jsou docela občas dlouhý, takže to. Nemám tady nikde ještě někoho. Jo. Tebe jsem ale nechtěl nechat, takže my si tady projdeme ještě... Co nám tady zbývá? Nám tady zbývá tenhle Yoda. Který...
Jo, my jsme furt nevzali tenhle poklad. Tak hurá. Oni to změnili, ty bláho, oni to změnili. Ze strážního koše přichází pokřik, že na obzoru jsou vidět zlomené, stěžně trčící z hladiny oceánu. Hlídka spatřila ztroskotanou loď ležící na mělčině. Galeona se nachází daleko od obydlených pobřeží nebo známých plavebních tras, nese pirátské znaky. Tajemná potopená pirátská loď se na tohle místo nemohla dostat náhodou, takže dost možná má na palubě nějaké poklady. Pluj k vraku, možná budeš muset bojovat s nepřáteli. Wow. Čekej, získáš pouze ubohou hrstku pokladů. No a oni to dost možná proměnili vzhledem k tomu, že člověk ty poklady sbíral fakt jenom se šlechticem, bez jakýkoliv armády a prostě pozbíral a nazdar. Ta mechanika úplně tak nějak jako ztrácela ten smysl, nebo byla jako k ničemu, řekněme, nebo nějakým způsobem ne... Ježišmarja, co to je tady? Neobohacovala tu hru, prostě byla to jenom taková jako nutnost a něco, co jste museli dělat, protože z toho máte výhodu, ale že by to bylo něco zajímavého, to ne. Budeme čekat, vyškali jsme 1000 zlatňáků, to není úplně jako marný. No, já bych mohl použít postavení, ale to bychom stejně akorát dojeli k útesům, tak to mě nezajímá. A tady se děje něco velice zajímavého. Koukám, že kult rozkoše se rozhodl, nebo rozkoší se rozhodl přiblížit se k Mazdamundimu. Což není Mazdamundi, ale budíš. Je to jeho brácha, nebo bratranec, nebo něco takového. Ty ještěři jsou všichni stejný. A tady máme zajímavou směsku hrdinů. Ještěr. Dva elfové. A krysa. Pustič. Pustič. Je výborný jméno. No dobrá, ale to byl po dlouhý době zase díl trpazlíků. Příště dvě bitvy. Tak to si nesmíme nechat utíct. To bude zase masakr proti chaosu. A blížíme se ke konci. Trošku jsme něco, dneska jsme se posunuli. Musíme porazit tyhle dvě armády. Tyhle dvě armády musíme porazit a musíme porazit toho Joudu na severu a tím pádem bychom měli mít snad splněno, pokud se nepletu, ještě se podíváme. Jo, tu Mlžnou horu, ještě tu Mlžnou horu, tam budeme muset navrbovat někoho, nebo někoho přesunout. A jo, tohle to, hlavně tohle. A budeme mít splněno, takže pro dnešek je to vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Zjedy to tlubor, Warhammer 2, zažil Let's Play za trpaslíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.